Jdi! Jdeme, ty pičo! Jdeme ke dnu! Do prdele! Pojďte! Pičo, já mám mokrou prdel! Staré, vyskočili si pozdě! Ven se pojď! Ty krávo! Budeme, kdybych se pochcal! Hej, no, vy jste dementi. Jdu ho potopit! Ono umí šipku. Umí, jo, ale nechce skákat, ne tady. Převrať ho! To je to zatím tak. Zase podvědět. A jdete znova. Ne, to Tady na něj, pak můžete blbnout. Ale mě si musí na pouku napsat! Kde je klacek? Tam ho! Ježiši! Není to teplý náhodnou? Je to teplý! Tak mi puste na vol. Ty vole, Zuzko! Ty jsi tam byl už. Hodil jsi mě, ale ven co ne? Sašo, stůj! No, vy jste opasy. Nepotřebujeme. Pojď to půjdeme dva. Achille! Já nejsem mokrej! Vente ho někdo. Byl jsem tam s Vencou, ty máš si klidně! Držíte! Jak bolí hlava, jak povopit. Píka běží! Náru! Ty Davík! Čekej! Tak to mluvit! Počkej, já mám taky slabou baterku, aby to nedopadlo jako s tebou. Jdu tam s váma. Hej chlapci, můžu taky, jak je prdel? No, tak už tam skoč. Můžu taky, jak je prdel? Ty děláš ty trenky! Je tam vidět tak úplně prdel. Jo, nevím. Jej, to zase! Ona bude vidět, až skočí a vyrazí. Je tam vidět. Počkej, to musíme přiblížit. Škoda. To stačí vidět jenom ty trenky, vole. Jaký jažižáci. To chce to cigo! Jo, tě už je bude, vole. Nezáviď. To je super plotba, já držím to! To jsou dementi. A on to vyváží do prostředí! Pomoc kokoči! Já jdu s váma. Pojď taky, Džusa! Jdeme ve čtyřové koleno! Víš to, natoč to! Chcete podat pádloně? Ne. Pojďte, říkáš mi to do cyklu, já vás nesu. Divně. Ale chlapci, pojď, ještě blíž. Počkej, kdo vystupuje? Venca je tam furt. Pojď sem! To nedělej. S tebou, Sašenko. Ondro, se dej koupat. Ty vole, jsi mokrý jako prase. O čem tam na prdele mluvíš? Ne, já čekám, až pro mě přijede. Prostě tam. Stando, není ti zima? Oni ne, člověče. Já jsem se koupal v dešti, vole, v 8 stupních. Tak to je fajn. Pojď. Děkej, to je na mě daleko ještě. Ty vole, ta prdel. Ondro, tam do té prcina. Dělej, boj. Pod džusem se to ani neprohejbá. Já to jdu taky, já vám to jdu vyvážet. Já vám to jdu vyvážit. Čo mi dáš? Jdi někam. Tatu. Ty vole. Jo, potat. Vandoj! Uplavává vám ten vor. Počím to do prdele, počkej, ve čtverek. Sypeš. Zamez. Popí. Já.
Nejdu. Já chci být suchej. Nemusíš. Hlavně jdeme suchej telefon. Potápíme se. Velebnosti, vysvítíte. Ten váš Titanic... Hej, počkej, Stene! Hej, zkuste tam nejdřív nalézt jeden, pak druhý, pak třetí a pak čtvrtý. Není třeba. Ty jsou ponosný vozí. To není na medvěnonosný konstrukci. Já nevím, jestli to splňuje. Medvědonosná konstrukce to vydrží. Máme na to. Zase krásně chlupatá prdel. No proč si nebudu holit, tak nějaký gay? Usaď si pomoci! Hej, myslíme na zemi. Už najde! No co, jak se tam strčit? Pánové, nebyl tady mor? To se vám zdá. Hej ty čuraci, já mám mokrou hlavu. Nepovídej. Co máš? Ty kurvo! A pojď ty zmrde! Ale mor! Ty čo? Hloubky. Já? Asi takhle jsem to viděl. Ty vole, tam planají trenky. Daleko od tyhu. Já vás odstrčím, parchanti. Hej, v obrázku putoky. Nejdu. Ježiši Krista! Se dejte na kusel zvednout. No, dobrý. Jdem si každý do rohu. Dobře, já moc... No, že ty jsi nejlepší. Ty bys měl jít do prostředí. Jdi sem. Já potřebuju nejlepšího. Já potřebuju nejlepšího naproti sobě. A hoď nám to od Počkej, tak. Já chci být řidič! Sám skoro jsem! No, ty ho přitáhni! Máš nohy, šulíne. Podápíme se! Podej! Podej! Volím si tebe! Podej! Já Pikachu. On nemáme! Dobrý! A jenže!